Co to štěluješ, kurva, na levačku, nic co pravo. Hajzle! Fjorši, jak ten odpěl. Ještě běž. Koje? Zaber, Kaťo, zaber. Dobře, výborně. Výborně. Kope přes nohy. Dobře. Dobře. Jiříne, běž tam. To jsem stihl jenom já. A teď kope náš, prosím tě. Normální, že se hráči drží a kurva. Je to vápna, Jiříku. To je normální.
Výborně! Štír! Píšte! A je dušo! No, tam je to. On tolik pije. Tak ty to musíš. Hezky. Potáč. Hára! Výborně. Dobře, Martine. Pošlíme. Pošlíme. Ivošu, vlastně Honzo, ten se přiznal hodně, že to čečoval. Ale ne, ale hodné říká, že to je jejich aut. Já rozčíle, že mu hrají tam tento, nevím, pas mení. No, Cinovec, ne? Vnuk, tak. A co? Ten chudáku červeno, černý dvě karty. Čo? Vápnem to se nedá ani dělat. Jo, že dá.
Ruka! Ne, ten je tvůj, ten je tvůj, ten je tvůj. Dobře, Radek. Pojďme. Jeden se mi. Pojďme, Radek. Už vás kluza zdělný. Tak ale opat. Ježina. A od. Dobře. Podívej se. Ty máš ho. Co děláš? A dravej to. Vyšorem. Pojďme. Běžte si tam. Ježina, běž tam. Daleko, daleko. Máš dávej to! Pojď sám! Jedem! Dobře! Ježina, běž, běž dopředu! Vidíš to? Je to faul. Je to faul, Dušane. Klusale, zavšivený! Kopl suku Juhana, vole. Tady Sivka kopl brankaře. A no ale Klusal kopl tyho. Ten se do něho opřel, samozřejmě zafilmoval a letěl. Ale kopl ho. Tam kopnutí byl. To byl kurva kopl tak. Sedíte, tam čára je na tým hrbu. No. Ty vole, zíra.
Zabrat! Vedalo plazák, nech to tam. Dobře. Co máváš? Už. Držíš to tam. Vytečně. Klid, klid, Libory, klidu. No, možná to máme. Ale co pískáš zás? Víte, klusal! Kdo pískal ty, jo? Zás. Čau, kotel. Ježiši. Nedal, nedal! Ve škole táto. A kurva. Kurva, teď to padá samo už! Dobře, Martin. Že? Pěkně, jo. Marťo, no, no, šaj za ten hůl. Blbec. Na kašu. Bezor, čo nehrál ještě v Chill. Jsi se ukřižil rukou, vole. Musím si dobře, Liborku! Dobrý! Nemáte šanci, vy tam! A jí pán! Grotaní to! Slyšíš to? Ale s tím jedeš. Rok! Dobře. Nejhorší na tím bylo, že to zdechlo, už to nenáš. Ano, ano. Ruka! To mi jde slyšet, vole. Slyšel jsi to? Dobře, Brčku. Dneska jsou jaksi vyměnění, když na ty sásky to zažilo.
doktora, ani nic není. Toho ne, kurva, jsme měli refokaci za věrem. Dobrý, to je první tisce. Dobrý, dobrý, tam se toho vleze. Já. Já si tam nasadím. Vysko, že to mohlo, pro diváky. Ne tam byli. Je v hodin, že? Ale to je zima, to je fajně. Co tam? Pavel Šelku. Už prý ho! Už! Trenér, to je jasný. Jednou narval borca pod lavičky, po druhýho narval do té hřičky. Dneska nemají na nás toho klavu. Plechy za řidiče. Ale... Pán Michal! Které? Které? Jente! Vás, ty vás! Kačo udělal, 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 kačo No, nemáš ti namrzlou hlavu, co? Nemáš namrzlou hlavu, byste vlastně. To je vojna, ale. Má tě piču, ne? A pupínu. Pupínu. Ježiš. Tak mi potáhni, Marča! Jde! Pupínu! Ale, hre! Gastan sedí. No, ale tomu víc. Hodinko! Kastý, jeď! Kaďo, fuj! Ale, běž! To není boj! No, hrdi. Kde bys to viděl? Mám za to džip do zatáčky, já bych tam šel. Kurva, viděl se? Go! Yeah! Zahrál pěkně, ale. Jo! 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 Výborně! Dobře! Nemůžu tě nasledit. Jdu včera nesnašu. Dnes je zdravý. Jo, není. Babčo je tady, ještě mě neslyšel. Ty byli tam, se dívali. To se odrážel až trávě. Dobrý otevřád. Dobře, Libore! To pošlapá zajíta. Dobře! Dobře, Michale, běž! Utečím! Etov! Pepa je tam, Pepa! Ještě mám, dobrý. Ale zima je ti, že? No. Co si rozdává? Říkáš, to Libor, to dáš rukou. Ne. To rozdáváš, tak to je to. Hej, skine! Jsi teď nějak jak prasopé, zvále. Dobře, jo! Kurva, ten by platil, volil se pojídat, vole, jak spíš. Nemůže tam dola, nezakončit. 4. No. Jiřík. Papír. Papír byl včera na kašu, vole, co chce rád. Dívej, tady se rozběhne, kurva, u nás ani hovno. Co se stalo?
No, mi šel hysty. Pozdě. Se po ruce. Uděláme tak čtyři. Říkám, říkám, to nejsou. Neodskočí! Kalo, ty jdeš jak teda? Tam jde. Tak to vyvolá. Což je? Kdo to vyvolá? Cigitaka. Zima. Cigitaka, cigitaka! Cigitaka, cigitaka! Máme? Co to piješ? 15. Daj? A dalších 9 jsme si promenili, takže jsme nedali. Tam se jsi hlavní představitel. Já mám důchod až 18. Tady nemám nic a tady tě to nemůžu. Pani Kumžáková. Můžete, já už nevím své děcko. Co? Jste říkala, že je tam Franta, tak ho vyhoďte. Obnoša tam kosmáčka. Žádná kosmáčka, paní starostová. Ne, to není žádná paní starostová. A to je paní Kosmáková. Říkala jste, že je tam Franta. A Juli nenežer. Jo. Vtipne. To by vtipne. On je skvělý, toto. A i vlastně se bude měli. Aby si nedal. Dnes prostě ještě hrál dneska. Dneska ten plusákový dal. Však pravda, co dnes prostě ještě zbyl ty? Ten tvůj dva lidé, dnes prostě ještě na mě dva lidé víc, ale já nevím pravdě. Že bych jim dal oplazí pravdě. Uuuu, vyvíl bych. Aby si teplo vody dopadal. A pak si myslíš, že nebudeš, protože... To je jedno, já jsem budu spatí na věc. Čili zařvat a dědek dnes svají božíka. Jdeš mě na libe! A ty mu říká, jako ho chceš. A už nic nechtěl. A už nic nechtěl, už nic neříkal, no. Je to blbec tady. Michale, ty hajzle, jeden! A naša Miluša sedí na roce, jenom se otočila. Kurva, ty jsi do prdele. Tady je teplo. Tady je teplo. A radar, a
sandaly, vole. Jež proteinite. On si nese videokazetu na to video, co právě točí. Na začátek? Hej, na začátek? Peťo, to je za to kožel. A i s tím, co teď je? Víš, co za kožel? Sexy žili. Já to vidím, že ta pětistovka dneska padne. Žádný gulák nebude.